Strana 20, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou na číselných osách vyznačena. Prohlížím si první číselnou osu. Tady je vyznačeno 80, tady 90, mám doplnit číslo A, číslo B. Ale zamýšlím se, na co je to tady rozdělené. 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tak to jsou jednotky. Takže dvě jednotky před 80, 78 a tady už jak jsem počítal, tak to bylo 86. Další číselná osa vypadá podobně, jenom je malinko jinak popsaná, ne malinko, ale pořádně jinak. Není zde 80, ale 800 a 90 a je zde 900. Čili tohle už nejsou znázorněné jednotky, ale desítky. Takže Číslo C je 780 a číslo D 860. No a tady to vypadá obdobně. Jen jsme o něco výš. Jsme na 8000 a 9000. Tohle nejsou jednotky, to nejsou desítky, to jsou stovky. Takže dvě stovky před 8000 je 7800 a. Je to tak 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stovek, to je 8600. No a čísla G a H vám nechám. Takže zamyslete se, jak je to zde na té číselné ose znázorněno, co znamenají ty čárečky, jednotky, desítky, stovky. No a potom to doplňte. Chvíli počkám. Tak máme. Ještě chvíli. Dobře. Tak teď. Na co jste přišli? Že jsou zde znázorněny jednotky po jednotkách, no a číslo, které má dvě jednotky před 8300 je 8298, no a tady to je zase těch 6, takže 8306. Tak, pokud jste zvládli toto cvičení, tak si myslím, že jste se zase zdokonalili v orientaci na číselné ose od 0 do 10 000.